Dneska si přečteme jarní pohádku pro radost. Co země asi bude? Kde se vzalo? Tu se vzalo. Pod načechranou sněhovou peřinou dřímalo něco docela maličkého. V dlani by se to ztratilo. Tak mrňavé to bylo. A tiše to oddychovalo. O čem se tomu asi zdálo? Možná, že až se probudím, budu růst, až ze mě vyroste statný strom. Budu tím nejsilnějším listnáčem v celém lese. Budu mít pevné kořeny, mohutný kmen a obrovskou korunu. Stanu se moudrým králem všech stromů. Ostatní si budou za mnou chodit pro radu, když budou v nesnázích. Děti, poznali jste, čím asi budu? Ano, budu krásným dubem. Možná, že až otevřu očka a napíjí se vody stající sněhové přikrývky, začnu se nafukovat jako balónek. Až prasknu a z mého kulatého bříška vyskočí zelený klíček. Ten mi odemkne zem a já skrz ní budu utíkat. Utíkat a utíkat, až vykouknu ven. Tam dole v hloubce, v mém pelíšku, mě pevně zachytí můj kořen, abych mohla stát pevně jako skála. Bude ze mě krásná květina s načechranými zlatými vlasy. Ostatním budu pomáhat, když je třeba bude bolet bříško. Vždyť budu takové sluníčko na zemi. Poznali jste, děti? Budu pampeliškou. Možná, že až přijde můj čas, vyklíčím vzhůru k nebi. Můj stonek se doširoka rozroste. Listy mi utkají nádherné zelené šaty. Brzy se vyklubou mé drobné hlavičky. Slunce je bude tolik objímat hřejivými paprsky a déšť tolik zalévat, až se hlavičky zvětší a vykvetou překrásnými růžovými květy. Budou tolik vonět, že se k ním budou slétat včelky z celého okolí a pít lahodný nektar. Na podzim se pak mé květy promění v červené léčivé bobule. Budu moc užitečná a krásná rostlina. Už víme? Ano, je to růže. Že až mě na tělíčku pošimrají teplé sluneční paprsky, napnu paže k obloze, porostu vzhůru, tolik až budu chtít být na světě. A pak konečně vykouknu z hlíny ven. Můj rychlý stonek se bude šplhat vysoko v nebi. Jsem přece zvědavý a vše kolem sebe toužím vidět z výšky. Pak začnu bíle kvést a brzy na to se z mých kvítků udělají lusky plné lahodných zelených kuliček. Ostatní si o mě budou šuškat, že jsem zelený poklad. Jsem totiž tak dobrý, že dokážu dostat spoustu síly. Budu? Všichni už jsme poznali, že budu hráškem. Halo, semínko, vstávej, otevři už očka, přišel čas. Šimralo na tváři malého spáče sluníčko. Ano, jdu na to, zavolalo odvážné semínko. Slunce svým teplým dechem nechalo roztát ještě hunatou sněhovou čepici, aby mělo to maličké dost vláhy. A semínko rostlo a vytahovalo se z teplé hlíny ven. Co pak ze mě asi bude? Jestli pak něco z toho, o čem se mi zdálo? Jestli pak budu silný a moudrý jako dub? Jestli pak budu léčit jako pampeliška? Jestli pak budu vonět jako šípková růže? Jestli pak budu tak chutnat ostatním jako hrášek? Vykoukl nejdřív zelený pařátek. Ten vyběhl nahoru, vystrčil ze stonku malé zelené lístky a po čase se na vršku stonku rozvinul docela maličký
růžovo-oranžový kvítek. Byl křehký a drobný. Květina viděla svůj obraz v tůňce, vedle které vyrostla. Vždyť jsem docela obyčejná, povzdechla si zklamaně. Přiletěl k ní motýl žluťásek. I nejsi, mně se moc líbíš, jsi prostě taková, jaká máš být. Opravdová a po svém krásná. Nechci, abys byla dubem, pampeliškou, růží nebo hrámškem. Líbí se mi právě takhle. A květince se ulevilo a radovala se, že je na tom kouzelném světě a že je právě taková, jaká má být. Semínko se narodilo. V kyprech hlíně chvíli spalo. Mocná zem, prosím, sílu mi dej. Vodo, vzduchu, ohni, děkuji vám všem. Dobrou a sladkou noc vám přeji, děti.